Běh, plavání, jízda na inline bruslích a nakonec i na kole čeká na závodníky prvního ročníku Velclův kvadriatlon, který se uskuteční poslední červencový den. Velclův kvadriatlon Pavel Bruštík pořádá společně s kanoistou Janem Hanuliakem. Je to vlastně klasický triatlon, přidáno je tam další disciplína, jedná se o kolečkový brusle. Start hromadný je ve 12 hodin 31. července tady v areálu Loděnice. Poběží se kolem Sázavy, dále kolem Nemilského potoku na vodní nádrž Nemilka, kde se poplave se zhruba 500 metrů. Když účastníci doplavou, nahrází si na zůj kolečkový brusle, pojedou dolů z hráze a pak nahoru na Bozéňov. Potom na Bozéňově bude další, řekněme, nějaký checkpoint, kde si vemou kolo, pojedou nahoru k letnímu táboru po značce Dolupěnýho, kde přejedou silnici a potom pojedou lesem pod Jestřebí a zpátky dolů tady na Loděnici, kde bude cíl. Pro nejrychlejšího účastníka máme nachystanou cenu a je to 10 000 korun českých, takže doufám, že bude nějaký zájem a že bude zajímavý závod. Jinak bych chtěl i pozvat, ten závod není určen jenom pro vrcholové sportovce, je určený pro širokou veřejnost, každý si může dokázat, že vlastně zvládne nějaký 4 disciplíny skloubit do sebe a dokáže si, že vlastně ještě mu to nějak jde a za něco stojí. V průběhu samotného závodu ožije i areál Loděnice. V průběhu závodu bude možnost tady v areálu Loděnice si zkusit závodní lodě, bude tady pár branek, takže vlastně každý účastník nebo veřejnost si bude moct zkusit nějakou loď, ať již kajak nebo nějaký single nebo nějakou kánoji. Budou tady školení instruktoři, takže i tímto bych chtěl pozvat, že kdo má zájem a nějak má blízko vlastně k té kanoistice nebo k té vodě, takže je vítán a může se i přihlásit tady do oddílu na Loděnici a zkusit si to. Už pár týdnů před samotným závodem evidují organizátoři více než 20 zájemců. Také v den konání závodu se mohou zájemci v areálu Loděnice registrovat, a to od 8 do 10 hodin. Kromě sportovního klání pro sportovce zvou pořadatelé širokou veřejnost na doprovodný program a večerní party s živými kapelami. Podvečer začne tady hudební produkce, budou tu i 3 živé kapely, kde proběhne nějaká pořádná vodácká party, takže bych chtěl i všechny účastníky i širokou veřejnost pozvat tady na tu party, bude vstup zdarma, takže každý se může sem přijít pobavit, bude tu pečené prase, bude tady nějaká bohaté občerstvení, takže každý je zván.